Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lucie Schejbalová a neb Sejroška. Luci Schejbalovou Sejrošku jsem objevil na YouTube a já, než si to tady připravím, aby jsme si udělali to jenom takovou ukázku, můžu vám říkat Sejroško? Určitě. Jo, nevadí vám to, tak vy jste si to vymyslela? Já ne, ale jsem na to zvyklá. Jste na to zvyklá? Měli bychom říct, že tenhleto video, který třeba já jsem viděl, to vidělo milion lidí, že? Nebo má to milion shlédnutí. Jak jste na to přišla dělat takový videa? No tak tohle to mě zrovna napadlo v metru po cestě z práce. A já koukám, nebo mám ráda i jako ten make-up a koukám na různý ty videa. Přišlo mi to, že to je hrozná nuda. Že to je všechno stejný, že se ukazují pořád ty samé věci, tak to trošku jako... Tak jste chtěla refreshovat. Udělat po svým. A druhá věc je, počkejte, já si to tady budu muset nastavit. No ale vy jste jako dělala ten první make-up teda, s tím, že jste si řekla, že ho budete dělat po svým, jo? Přesně tak. Já jsem absolutně nečekala. A jinak děláte co? Jinak pracuju v kanceláři pro porovnávač cen. Takže v kanceláři? Pro porovnávač cen jeden. Porovnávač cen. Mm-hmm. Aha. Ne, tak my tady máme, tak se tady podíváme na Sejrošku. Čau ty lidi, natáčím nový video a tohle video bude těžce svegerský, protože to bude můj první make-up tutoriál, protože jak víte, mám novou práci a chci tam prostě vypadat dobře upraveně, takže oblečení, které nosím do práce, jsem si už oblíkla, prostě takhle je tričo, jo, takhle je to jako to, takový ten pánský střih se tomu říká a takhle tu podprsenku, kontrastní, tričko v jarních barvičkách, tady takhle kapsička na uplatky, plně v pohodě. Tak, co je důležitý? Samozřejmě to oblečení a doplňky. Doplňky mám tady prostě brýle značkový, jo, protože v Praze nosí se jenom Ray-Bany, tady ty stály 500 000 euro, a, takže jsem si je pořídila. No a teďka vám prostě ukážu, jak se líčím každý ráno do práce. Já teďka chodím později, takže mám pohodičku a můžu si to trošku vyladit. Takže na to tady... Já to trošku budu skákat, můžu, jo? A je to vlastně teda ranní líčení? Do nový práce. Do nový práce, jak to vidíte vy, no tak bychom si to takhle... Ten make-up je strašně super, protože kromě toho, že on obsahuje prostě skvělý látku, on obsahuje prostě parabeny, ftaláty, ropu, tak to obsahuje palmový olej a všechny tady ty prostě věci a tím, jak je právě jakoby ten palmový olej má v sobě a takhle, tak je hodně jakoby hydratační. Já na to používám tady ten prostě tulipánový štětec, jo, a teďka si prostě nadám ten make-up, já si tady budu koukat do zrcátka, jo, a teďka to takhle jako poťupkám. Jo, udělám si to prostě hodně jako přirozený, tak a důležitý je, protože my, co máme tu kulatou hlavu trošku, co nám pán Bůh nenadělil ty lícní kosti, klíční kosti a všechny tady ty kosti, které jsou prostě schované pod horou krásy, tak je důležitý si takhle, jakoby, vidíte to, jestli to je dobře vidět, jakoby vykonturovat takhle, jo, aby bylo vidět, že prostě tady je ta kost a tady jakoby je ten krk, jo. Takže ještě trochu přidáme, přece jenom už jsem dost opálená. Já jsem vždycky rozhodně opálená, hodně do hnída se opaluju. Jo. Tak, ještě takhle trošku. Hlavně teda se soustředím na ty kosti, no, aby to bylo vidět. Trošku ten rypáček, jo. A zase kosti, jedu prostě, jo, jedu. Bradička a jedu. Kosti jedu. Takhle. No tak já bych na to koukal pořád pryč, je to úžasné. Dejte si seriošku, ale dneska by mě přišlo škoda, když jste tady s váma o tom nemluvit. No a co na to říká vaše okolí? No, okolí, to jsou nadšený. Já jsem teda absolutně nečekala, že to bude mít takovýhle jako dosah. Já myslím, že to bude pro pár mých kamarádů třeba na Facebooku a teďka mi žensky píšou, děti mi posílají fotky, jak jsou nalíčený podle tady toho.
nebo jsem dělala halloweenskou dýni, tak mi posílali, že takhle šli do školy děti normálně. Jako, že a kolik vy tam máte teď už těch videí? 70, myslím. 70. No a co třeba na to říkají v práci? No já tam mám samý jako chlapíky a já tam mám samý programátory a to jsou jako, to je zvláštní druh lidí. Ano, to je zvláštní. To je pravda, no. A jako vědí to, ale nekoukají, takže já nerozumím moc jim, oni nerozumí mě. A kolik tam je programátorů? Ježiš, nás tam je 40, máme takový obrovský open space. A furt se děje a takhle, jo? Jo. No to je zvláštní odrůda, jako. No, já vůbec jim nerozumím. Ale vy byste o nich taky mohla dělat možná. My jsme přemýšleli, že bychom udělali takový jako pořad, jakože... A nebo sejroška mezi programátory? Možná taky. To by taky šlo. No zase na druhou stranu, zase vás to zavazuje, že jo, plánovat si něco dál nebo ne? No určitě plánuju, ale hlavně já furt ztrácím diáře, zapomínám si něco napsat, pak mě někdo volá, máš být už dávno tady. Jo, jsi taková neorganizovaná. Já jsem neorganizovaná strašně moc. A videa většinou... Třeba kolegyně, co natáčí, tak si natáčí dopředu, třeba 7 videí a já to točím 2 hodiny předtím, než to musím vydat. Takže je to trošku jak jako než to stresík. Musím vydat? No, třeba v neděli večer, tak většinou lidi jsou doma, koukají hodně na videa, nebo nemají co dělat, takže v pátek se chodí, že jo, pít a v neděli jsou lidi doma, takže víc koukají, takže třeba ta neděle... Neděli večer je to dobrý neděli tam, neděli večer je nejlepší na vydávání videí. A vy se stýkáte teda ještě s jinýma kolegyněma, který taky dělají takhle YouTube? Taky. Jo? Jednu tady mám. Jo? No a tak, ale co říkáte těm reakcím tam? Vy jste si tam nechala ty komentáře, že jo? No, nechávám to tam a do té půl na půl. Půlka je nadšená a půlka to jsou většinou děti a ty to jako moc nechápou, nebo oni jsou zvyklí právě na to, že to je všechno hrozně učesený, krásný, dokonalý, uhlazený a nechápou, že prostě si s toho dělám srandu. Takže jsou to dost jako sprostý. No jo, tak ale v těchto těch reakcích pod čímkoliv jsou vždycky část ohromně sprostá, tak je vždycky otázka, proč to tam mít, čo? No tak to je jako svobodná volba, tak ať si napíšou, co? Jo, co no jako... tak to je jako kdyby svobodně na mě flusnul někdo. Na... Demokracie. Nechávám to tam, já jo. Prostě chci, aby to bylo jakože jo, autentický. Vy to chcete. Vy prý jste měla poznámky, že tady je to takový uprdnutý. Je, já jsem vám právě přinesla dárek, jestli jo. Vám to můžu tady jako představit všecko. Tak, já jsem udělala takovou beauty KPZ-ku. Aha. Chcete vysvětlit některým mladším, co to je KPZ? To je taková jako kapsička poslední záchrany, je to všechno ano. Ohledně beauty a takhle. Takže tady to je anti-aging. To si můžete... Bude to stačit vůbec? Když tak já vám ještě nechám poslat. Dobře. Tak, anti-aging. Anti-aging, to si můžete nalepit, možná trošku ty ouška. Nechce jít jako drzá, ale vždy je co zlepšovat. Pak tady máte... A jak jste myslela tou páskou pracovat s tím ageem? No. Jste si přinesla pomůcky jak na geometrii, no, hele. No jistě. A... Jo, že bychom to stáhli vzadu někde, jo? No, mně se moc nelíbí to čelo, že to má takový jako zbrázděný. Aha. A nejste moc jako... A teď vypadáte... Vy jste hledala to pravítko, máte ho tady, to jo? Vím, já hledám tohle, protože to je na obočí, nevím, jestli jste viděli to video, na překvapený obočí. Viděl, no. Trouhelníček, tuštička přirozená v barvě vašeho obočí a s dovolením. Já myslím, že máme stejný obočí částečně, jako barvou. No. No a teďka vlastně, no tak to moc nekreslí. To vůbec není pigmentovaný, tady ta tuška. Ta se šetřila, co? No právě. Tak já už mám asi 2 dny po vejplatě, takže já už musím opatrně. No to máte překvapený střížky. Jo, střížky. Pak tady máte... A není blbý, že jsem celý den překvapený jako? Že pak říkají, to je ten vyjukanej kreten tam? Jako, že jste mladý, že jako... Jo, že jsem mladý, jako překvapený ze života. Novinky. Je, země koule. Lidi. Tak tady máte shimmering.
To je takový, jak jsou takový jako highlighty. No to, a si, to já nejsem zvyklý vůbec. To si můžete dát třeba na oční okolí, tou izolapou. Mi to dejte vy, já to v životě, já jsem si ještě nikdy... No teďka budem zase tady tohleto. Šimmering nedělal. Prostě, já vám tady ale udělám trochu svinčík. To nevadí za to, že budu tak mladý a vytřeštěnej dost. To bude doma úplně překvapení. To doma mě nepoznají, to já no se to budu ne. Muset malinko zaidžovat, než přijdu doma. Ale legitimovat by vás poznali. No, a nebo tak. Řeknu, neboj se, Ivanko, to jsem já to dítě. Tak, tady vám takhle dám šimering na projasnění očního okolí, abyste, abyste nevypadal jako unaveně. Bohužel tady, dá. Tak a tady to jsem vám vzala dvě. Nevadí, že to mám jenom pod jedním bokem? Ne, nevadí, vy stejně, jo, většina lidí vás vidí jenom no takhle, jo. Jo, teď mi tohle můžeme odfláknout, tuhle půlku. Já myslím, že možná i tady ten profil je hezčí. Je, proto to takhle máme koncipovaný. Tohle na vyhození, tahle ta půlka. Tak tady toto je, to máte na oblek, protože nosíte ty obleky, je to taky trochu jako nuda. Tohle to já je. Mám bandy, hele. No já vím, že máte bandyho, ale chtělo by to trochu jako refreshnout. Jo, nevím, jestli to bude držet. Tohle to je na party a tohle, když půjdete na nějakou vážnou. Na pohřeb, je takhle. No, třeba, nebo do opery, nebo takhle. Nebo no, do opery. A pak poslední, a to je můj jakože merch, a to máte, když půjdete na shopping, tak tady máte do košíku. Já nevím, jestli lidi jako vychodí nakupovat, ale... To je všechno pro vás. Počkejte, a tohle to, jak se to vyndá, to je no, to je... abych měl ten vozík zadarmo, jo? No, to si pak můžete vzít domů, ten vozík. Takhle to zmáčknete. Jo. A tam je jako... No mám... počkejte, nezandavejte jo. To, já si ho nechám venku. To je místo ztratíte. Mince. No, přesně tak. Jo, to je mazaný. Čili tohle to tam dám a můžu jet s košíkem, kam potřebuju. Jo. No, to jste hodná, vy jste myslela na všechno. No. To je divný, že jste taková neorganizovaná, pevně mě jste připravila na život minimálně na 20 let. No, tak já na vás koukám už dlouho, tak... Jo, že už nemáte nastudovanýho. Přesně tak. No a vy děláte beauty, teda jako líčení, ale i módu, že jo? Taky. No a chystáte ještě nějaký další obor? Zatím asi ne, možná to s těma programátorama, abych mohla zkusit, to by mohla být sranda. No třeba motorismus nebo tak. Motorismus? No já jsem teď dostala auto, takový 20 let starý verk. A je úplně jako, já jsem byla hrozný řidič i předtím, tak jsem si říkala, že bych teďka udělala nějaký jakože tuning toho auta, že by to mohlo být... Jo, tuning. Že to je to vůbec nejede, do kopce to nejede, nákup to neuveze a zrychlení z nuly na 100 za víkend. Tak to už, jak to popisujete, to vypadá nadějně. Je to skvělý. Ale já myslím, že vy na to máte talent. Na to je živý. Ne, na to, co děláte. To je sranda a dobrá sranda. Děkuju. Sejroška! Dámy a pánové, to je sice konec tohoto dílu, ale protože se blíží Vánoce a taky vánoční koncerty Moniky Absolonové, ona vám přišla jednu vánoční písničku zaspívat přímo sem. Monika Absolonová! Krásný večer, dámy a pánové. Honzo, strašně vám to sluší. Zvědavý obočí, nebo jak se to jmenuje. Se divím, že jste mě poznala. No já jsem právě taky překvapená, jak jste jako se omladil. Teda jenom z jedné půlky, ale je to vynikající. O to stačí, ze dvou by to byla nuda. No. To je jasný. To má každý. No. Krásný čas a jak jeden z vás ten anděl se vznes až do nebes a
tam prostírá ze skřídla svá a svým zpěvem k pokoji vzývá. Náhle oblohu rozzáří ten vzácný chor, chor vánoční. Dej, dej, ať na tvářích radost a štěstí jen vzkvétá. Je krásná noc, má tajemnou moc, tam v závětří už dítě spí. A v rukou má svět, ten barevný květ a žehná všem, kdož tu bdí. Náhle oblohu rozzáří ten vzácný chor, chor vánoční. A štěstí jen vzkvět.